Milí díci, já vás zdravím. Tak se podíváme na to, co vás čeká v září. Co máte pochopit a tak. Samozřejmě myslím měsíční bíky teď v tuhle tu chvilku. A pokud byste chtěli si doplnit svůj výklad, tak mrkněte na sluneční znamení. Ale to už jenom pro doplnění. Tak jo. Tak více, jak to vy budete mít v tom září? Hodně duchovní mi to přijde. Hodně duchovní, protože jako ústřední kartu máme kartu Bůh dí. Je tady zaměření na vlastní uzdravení, ve kterém se má využít síly modlitby a síly svých vlastních duchovních schopností. A zároveň to je podpořené nějakou spoluprací a poradou s druhým člověkem. Závojnatka v krevním řečišti mi hovoří o nemoci v těle, která tady může být. Nemusí to být teď nějaké konkrétní onemocnění, nebudu ho tady ani zmiňovat, ale zkrátka je to nějaké nastavení toho těla, které potřebuje uzdravit, a hořekování nad stavem věcí v tom nepomůže, ale pomůžou v tom rozhodnutí, která uděláte. Takže je tady porada s někým ohledně svého zdraví a pak s tím, co zjistíte, to spojíte s tím, co už víte a dáte dobrý základ tomu uzdravení. To, proč jsem říkal, že jsou ty karty hodně duchovní, tak to proto, že se nám tady objevil soucit a schody do nebe. Chodí mi tady u vás být, že je tu hodně velký soucit se vzhledem druhých lidí. Něco jako, že byste byli schopni se pomilovat s kýmkoliv bez ohledu na to, jak vypadá, když to takhle řeknu. Ale já to teď zjednodušu. Jenom jsem to chtěl dát do kontextu tady s tou kartou krásy, kde vidíme velmi obézní ženu, ale přitom je velmi krásná a plná toho sebepřijetí. A ten váš soucit, který proudí zevnitř ven a zvenčí dovnitř, proudí do vás a vám dává nějaký vjem toho člověka úplně jiný než někomu obvykle na ulici. Nicméně vás to nevyvazuje ale z osamělosti. Je vidět, že i když tam máte tohle nastavení, že vám to vlastně nepomáhá v nějakém spojení, které chcete uskutečnit a je tady pořád ono já sám tohle zvládnu, já sám tohle udělám, já sám dokážu žít a podobně. Nicméně také zajímavé je tohleto spojení těch dvou karet, protože tady, kde je dobrý základ a je tam možnost spolupráce, tak vy tady vlastně zahazujete na základě své volby, která nemusí být nutně dobrá, ale zřejmě si věříte a máte odvahu, že to zvládnete, tak vlastně zahazujete dobře míněnou radu a soustředíte se pouze a na svůj záměr, že vlastně necháváte tu spolupráci stranou, že vám ani nejde o to se protlačit k někomu do nějaké přízně. Takže na jednu stranu vám nevyhovuje osamělost, na druhou stranu tady máte touhu vlastně jít na vlastní pěst, ale znovu se vám tady objevuje souputnictví jako klíč z toho, jak vyjít ze své osamělosti. A všechno mi to tady přijde jako hodně nahodilé, že vlastně tam není možnost něco naplánovat. Vy se vlastně přidržujete nějaké víry, snažíte se realizovat nějakou svoji představu, ale pořád je to málo a vy potřebujete pro to září hlavně ty druhé lidi. Ať už je to to, že s nima půjdete na pivo, anebo je to, že s nima pobydete v parku,
Je tam silná potřeba po společné zábavě, která vám doplní energii, ale vás to odvádí od vašeho záměru a to vás vlastně trápí. To vás vlastně trápí. Vím. Ale ta karta mi přijde hodně silná v tomhle výkladu. Že tady má takové jako významné zastoupení, jakože není náhoda, že je na té první pozici a má silnější energii než ta boží vůle tady vprostřed. Je takovým terčem zvláštním a mě pod tím terčem chodí najítí nějaké aktivity nebo něčeho, co můžu dělat s druhým člověkem. Že abyste se měli třeba porozhlídnout kolem sebe, co lidi rádi dělají a pak se přidat k ním. Že to bude taky vlastně výraz nějakého soucitu se sebou, s druhými. Že nemusím být za každou cenu originální v tom, co dělám. Já můžu prostě dělat něco, co dělají druzí lidé a může mě to taky naplňovat. A stejně v tom ale zůstává ta osamělost. A ta osamělost tam bude do té doby, dokud se budete chtít nějakým způsobem přikrašlovat jako ta gorilí princezna, která tady je v té kartě. Zajímavé je, že schody do nebe, jako kdyby nám pokračovaly, tady máme ty schody a pokračují nám tady v prostředkem té karty a pak tady takovým, jak to říct, útesem pod mořem, ale je to víceméně jedna linka, když se na to podíváte, když to dám takhle blíž ke kameře. Tak vlastně je to takový tunýlek, kterým vlastně v tom září proplouváte. Zajímavé je, že tady jakoby chvilku jdete po těch schodech a pak nějakou fází, kde vás všichni sledují a pak s někým proplouváte těmi útesy. Ta spolupráce mě tady furt drží a to souputnictví. A chodí mi, že ta nahodilost, o které jsem hovořil, jako kdyby vám chtěla do cesty vrhnout někoho, s kým můžete něco, nebo říkat co, to mi tady nechodí, dělat. Ať už je to cestování, sportování, vyučování, co vás napadne, co vás napadne, co je pro vás teď jako důležité. A na základě toho společného vy projdete nějakou důležitou fází. Teď, jak jsem hovořil o těch očích, že vás druhý sledují, to je spíš ta energie Boha, jo? Ten Bůh vás sleduje. Nebo ta energie nad vámi, velký duch, říkejte tomu, jak chcete. To vás sleduje a zároveň naplňuje podstatu té cesty. Že vlastně ve vašich rukou není to, jestli s tím druhým půjdete nebo ne. To je jako pevně daný. Ale proto vás tady jako kontrolují z hůry, abyste se nevymykli z nějakého vztahu ven, abyste z něj neutekli. Vlastně vás to bude nutit takhle jako jít pospolu. Zajímavé je to, že vedle toho leží to božské tělo a ta krása. Může tam být nějaký konflikt. Konflikt ve smyslu, já jsem hubený a on je tlustý. Který vůbec neříká nic o tom, jestli jste schopni spolu tu cestu projít nebo ne. Mně přijde, že zcela určitě. A proto ten soucit tady. Já mám soucit s božskými formami lidského těla. A nikoho neodsuzuju na základě toho, jak vypadá. A nikoho nesoudím. Prostě ho nesoudím. A mojí volbou je, že se rozhodnu pro to souputnictví, abych se vyvázal ze své osamělosti. A na co si mám dát pozor je, abych nepřevracel ideje toho druhého člověka. Abych ho nechal být s jeho idejemi. A možná to hubený tlustý je příliš je zjednodušené. Možná to je člověk s radikálnějšími názory a člověk s umírněnějšími názory. A já ho mohu nechat být s těmi jeho vlastními názory. A já mohu mít své. Takže chytákem je to i převracet jeho ideje nebo začít dávat nějaké dobře míněné rady, co by měl změnit, udělat jak co. Zapomeňte v září na návody a poučování druhých lidí, co by měli změnit. Zaměřte se na svou osamělost a na vystoupení z ní a uvidíte, že se vám uleví.
A já tady ještě dotáhnu kartičky k tomu. Nemoc a závojnatka v krevním řečišti. Tam nějakou roli nemoc hraje. Chodí mi říct, že to může být i součástí toho světa toho druhého člověka. A nebo vašeho, to už je jedno. Co znamená pohlížet na toho druhého, jakože věci potřebují čas k uzdravení. Pak je tady plánování nějaké společné dovolené. Zase mě to tady vede k těm útesům, moře, dálka. A pak tady máme ty dva pospolu a tam mi chodí, že je mezi nimi nějaký vztah, který je založený na spolupráci. Oni vlastně zjišťují, že mohou spolu nějakým způsobem spolupracovat, koexistovat a že jim to přináší ovoce. A je to o té volbě, já se potřebuju o to rozhodnout. Takhle to nechám, přátelé, no a my se uvidíme kdy? V říjnu. Mějte se krásně. Ahoj.